Švestkovou dráhou projela v pondělí 1. května skoro 100 let stará parní lokomotiva přezdívaná Všudy Bylka s historickou vlakovou soupravou. Zájemce svezla z mostu do Litoměřic z horního nádraží a zpět. Je to Všudy Bylka číslo 354 z Lužné u Rakovníka, z muzeu Českých drah. My máme s Českými drahami, řekněme, dobrou spolupráci, známe se, takže nebylo tak složité mašinku získat, ale je složité, aby byla v pořádku, protože to jsou staré stroje a není už tolik parních strojů vlastně, které jsou vlastně pojízdné nebo které mají papíry na to, aby mohly jezdit. To si tyklo i tyhle mašinky. Do poslední chvíle jsme vlastně nevěděli, jestli kluci z muzea dají dohromady. Chtěl bych jim moc poděkovat a panu generálnímu řediteli Českých drah, který jsme to taky domlouvali, a všem, kteří nám pomohli, protože společně prostě děláme tady pro lidi. Já si myslím, že to prostě pro lidi udělat musíme. Cirka po 60 kilometrech je potřeba namazat všechny místa na mašině, které se mažou, které se pohybují. Takže to právě teď končeta provádí, zkontrolovat rozvod a připravit na cestu zpátky do mostu. Obnáší to spoustu práce, ale pro ten zájem těch lidí to stojí za to. Zájem mezi cestujícími byl obrovský a přečil veškerá očekávání. Nostalgické parní jízdy přitom společnost AŽD, která je majitelem a provozovatelem Švestkové dráhy, pořádá pravidelně jako poděkování cestujícím za jejich přízeň. Na naší dráze nikdy komplikace nejsou, na správě železnic také ne, děkuju za dispečerům, který krásně řídili, ale byla až moc velký nával, věříme, že ty odpolední jízdy nebudou už takhle plný, aby jsme mohli zahrát, protože tam máme kapelu, která vlastně nemohla ani hrát, protože neměli vůbec hraní prostor, tak doufám, že si odpoledne zahrajeme. A dětem dáváme, jsme slíbili drobné dárky, což samozřejmě děláme, máme tady občerstvení, celkem za rozumný ceny si myslím, takže já si myslím, že lidi budou spokojeni. Vzhledem k obrovskému zájmu cestujících není vyloučeno, že příští rok bude potřeba si lístky na prvomájovou parní jízdu z kapacitních důvodů dopředu rezervovat. Májový jarmark na nádvoří hradu, jízdy výletním vláčkem, kulturní program vernisáž, výstavy fotografií nebo prohlídky hradních expozic. To vše nabídlo slavnostní zahájení turistické sezóny v Litoměřicích v pondělí 1. května, na které se přišly podívat stovky lidí. My dnešním programem chceme ukázat hlavně to, že Litoměřice je město, které stojí za to navštívit a je velmi přívětivé hlavně rodinám s dětmi, a proto i ten dnešní program je cílen hlavně na rodiny s dětmi. Mám radost toho, že se k nám zapojili partneři, jako je dílna ručního papíru, galerie marionet a mini muzeum železnice, kde z těchto jednotlivých míst dostávám informace o tom, že takovouto návštěvnost již dlouho nezažili, a je tomu tak díky městu Litoměřice, které chce lidi a podnikatele ve městě sdružovat a spojovat a dohromady vytvářet ten program tak, aby si každá generace v něm našla to své. Obrovskému zájmu se těšily okružní jízdy výletním vláčkem, jejíž kapacita byla zaplněná do posledního místečka. Během odpoledne vláček svezl více než 400 lidí, převážně dětí. Nadšený potles sklidila zpěvačka Iveta Blanarovičová, která do svého vystoupení prokládaného vyprávěním zapojovala také přítomné diváky. Kromě ní se na pódiu představil také podřibský žestový kvintet, mladí hudebníci z Litoměřické základní umělecké školy, mažoretky ze Štětí či ústecký písničkář Petr Liftner s kapelou. Na pódiu byla také vůbec poprvé představena nová QR kódová hra Liťáček. My jsme v podstatě dnešním dnem odstartovali soutěž postavenou na QR kódech s názvem Liťáček. Ten Liťáček koresponduje hlavně s názvem toho města. Ta soutěž je rozdělená, nebo ty soutěžní okruhy jsou rozděleny na dvě oblasti. Jedna je na výstavišti Zahrada Čech a druhá je tady po městě na střediscích městských kulturních zařízení. Hru lze zahájit na jakémkoliv stanovišti a zahrát si ji mohou všechny věkové kategorie. Průvodcem vám bude kreslená postavička Liťáčka. Po splnění všech úkolů a zodpovězení otázek získáte heslo a můžete si vyzvednout svoji odměnu. Jedná se o hru postavenou na zajímavostech. Je to rozděleno do dvou částí, to znamená nejdřív toho hráče čeká, řekněme, odborná otázka nebo otázka s vlastně jakoby s nápovědmi, a druhá je třeba založená i na sportovní aktivitě, jako je běh, hod míčem, anebo složení nějaké zajímavé skládačky.
Všechny informace o Liťáčku najdete na www.mkz-ltm.cz nebo v Litoměřickém informačním centru na Mírovém náměstí, které je od 1. května otevřeno každý den, včetně sobot, nedělí a státních svátků. S obrovským ohněm a velmi bohatým programem pro celou rodinu probíhalo letos v Libochovicích pálení čarodějnic. Zábavu si zde lidé užívali po celé odpoledne až do pozdních večerních hodin. V 17 hodin se nám představila skupina historického šermu Equitéř. Teď se zapálila právě hranice s čarodějnicí. Ta nás má vlastně očistit od všeho zlého a špatného. V 18 hodin se nám tady potom představí hudební skupina Natruc. Šermíři pak vystoupí ještě jednou s divadelním takovým představením šermířským. Ve 20 hodin to bude ohňová show v podání skupiny Vox Luminas s názvem Hon na čarodějnice. Ale to není všechno. Krom tohoto programu, co tady je na jevišti, se mohou děti rozběhnout do parku, kde je pro ně připravena čarodějnická stezka se spoustou soutěží. Soutěž pro děti v požárním útoku na Terč zase zorganizovali libochovičtí hasiči a zájemci mohli navštívit čarodějnický koktejlový bar nebo ležení šermířů. Čarodějnická akce se prostě v Libochovicích povedla na jedničku a zásluhu na to mělo jistě i příjemné počasí. A tohle ten znak má krásnou velikou bránu. Ta brána je tady proto, má otevřenou vrata, ona vás tady vítá. K Mezinárodnímu dni země se již tradičně připojuje každým rokem také základní umělecká škola ve Štětí. Letos se osvětová akce plná užitečných informací i zábavy uskutečnila již po desáté a žáci se při ní tentokrát vydali po stopách praotce Čecha. Na Den země chystáme vždycky program pro první třídy a většinou to máme vždycky zaměřený nejenom na ekologii, ale vlastně i na historii jako Štětí, Štětská a okolí a jako poznávání rostlin, architektury a takových věcí. Dneska poznáváme tu historii toho Štětska, vlastně toho podřípu tady a máme tři stanoviště. Máme Oldřicha a Boženu, kde třídějí odpad děti. Potom máme kněžnu Libuši a tam vlastně dělají vykopávky archeologické a luštějí luštovku a potom máme třetí, to je u Bivoje a tam kreslejí srdce pro Štětí. Nyní se již Štětská Zuška chystá na přijímačky nových žáků 17. a 18. května a také na velký červnový koncert na Novém náměstí v rámci Zuš Open. Zdravé město Ústí nad Labem i letos vyhlašuje pro milovníky květin soutěž Top květinové Ústí 2023. Město už po páté odmění pěstitelské snahy a chuť zvelebovat městská obydlí zelení a krásnými květy. Pěstitelská soutěž Top květinové Ústí 2023 startuje 1. května. Pro účast v soutěži stačí vyfotit a poslat svůj rozkvetlý balkón, lodí, terasu či před zahrádku. Vážení občané, je jaro a k jaru patří tradiční soutěž organizovaná městem Top květinové Ústí. Budeme rádi za vaše příspěvky. Letošní rok plánujeme ocenit celkem 10 nejlepších. Plánujeme i facebookovou soutěž a nově jsme připravili zapojení i našich domovů seniorů. Věřím, že se sejde co nejvíc soutěžních fotografií ve všech třech kategoriích, které město letos vyhlašuje. Ve třech kategoriích balkon, lodí, terasa, předzahrádka a domovy pro seniory bude vybráno celkem 10 výherců a hodnotící komise budou posuzovat hlavně originalitu a efektivnost úprav, zkrášlení veřejného prostranství a celkový vzhled prostoru. Partnery soutěže jsou hypermarket Globus Trmice a knihkupectví Knihy Dobrovský. Pod titulem té soutěže je i naše logo nové Ústí, v tomto případě Ústí kvete. Věřím, že uděláme díky této soutěži Ústí o něco krásnější. Přihlásit se můžete zasláním e-mailu až do 31. srpna na adresu info.středisko@mak.ul.cz s předmětem Top květinové Ústí 2023. Odešlete dvě soutěžní fotografie, z níž na jedné bude zřetelná květinová výzdoba vašeho balkónu, lodžie, terasy nebo předzahrádky z veřejně dostupné komunikace a na druhé bude detail květinové výzdoby. Připraveny jsou hodnotné ceny
a vyhlášení Facebookové soutěže a výsledku celé soutěže proběhne v první polovině září 2023. Pro regionální televizi Ústecko Renáta Filipi. Městský obvod Severní terasa opět přichystal v centrálním parku tradiční akci pálení čarodějnic. Vše začalo velkolepě. Otevřením tržiště a slavnostním otevřením dětského brouzdaliště na laguně. Pálení čarodějnic na Severní terase se uskutečnilo v neděli 30. dubna. Co je hlavní, a to je počasí, to vyšlo úplně luxusně. Včera pršelo, byla zima, dneska je nádhera. Takže klasický čarodějnice na Severní terase. Připravili jsme si tady bohatý program. Pálení čarodějnic, buštíky, odhalovali jsme tady krásný brouzdaliště ve tvaru ledvinky, je to taková moc hezká věc, všechno hrazený z prostředků městského obvodu. No a jinak standardní program, za chvilku bude diskotéka, roznesu pár buštů, rozdal jsem tady asi 500 balónků, úžasná nálada, lidi se baví a hlavně je teplo. Pro stovky návštěvníků byl na Severní terase připraven bohatý program v čele s rytířskými souboji řádu černých rytířů, čarodějnickou diskotékou, volbami z čarodějnice Severní terasy 2023 a spousty kolotočů a atrakcí. Nechyběl ani tradiční čarodějnický proces a následné zapálení hranice. Tentokrát jsme se zaměřili na Luciferiány, což byl vlastně jeden z takových řádů, možná něco takového prostě, ale každopádně uctívali pravděpodobně Satana, takže my se o to opřeme a budeme ty Luciferiány pronásledovat a soudit a posléze upalovat. Bylo se nám tady úplně všechno, nejvíce mi tady líbilo pálení čarodějnice. Je to super a moc se mi to líbí. Bylo to moc super a bylo to krásný. Úžasná, krásný počasí vyšlo, úžasná nálada a úžasný pivo. V rámci pálení čarodějnic došlo i na odhalení zmizelé sošky v sousoší v centrálním parku. Socha reaguje vlastně na příběh, který nějakým způsobem zažili sochy, které se nachází za mnou. Je to sousoší od autora Ivana Záleského z roku 1981 s názvem Gymnastky. A vlastně jedna z těch soch, která k ní byla přidána s názvem Školačka, byla ukradena, odcizena. A já vlastně svou intervencí reaguji právě na tejto zmizení. Socha se jmenuje Zmizela. Pálení čarodějnic na Severní terase ukončil posetmění velkolepý ohňostroj s živou hudbou. A městský obvod Severní terase chystá i další akce. Více informací o akcích i obvodu naleznete na webových stránkách či oficiálním Facebooku. Pro regionální televizi Ústecko Renáta Filipi. Ahoj, tady je Helena Vondráčková, ráda bych vás pozvala na svůj koncert v Ústí nad Labem, který se uskuteční v rámci mého tour Helena Show 2.3. Společně s Charlie Bandem a svými hosty vystoupím 12. května v Domě kultury. Vstupenky zakoupíte v síti Ticketportál, mediálním partnerem turné je Rádio Blaník. Těším se na vás, vaše Helena. Oslava mládí, jara lásky a skvělé muziky, to je tradiční majáles v Ústí nad Labem. Letos proběhne v Ústeckém letním kině v sobotu 13. května a už se na vás na všechny těší kapely a muzikanti Škvor, Pokáč, Vypsaná fixa, UDG, Atmo Music a Sofián Mešmeš. Předprodej v síti Xticket. O vstupenky soutěžte na ustecku24.cz, info na www.ústeckýmajáles.cz. Pivní jarmark v Ústí nad Labem, to je ochutnávka lahodných moků od 25 mini pivovarů z různých koutů republiky. 11. ročník festivalu zpestří 13. května od 10 hodin na Kostelním náměstí. Vystoupení Vildy Čoka, Petra Liftnera s kapelou The Boom, Doubravanky, Divadla v pytli a dalších, navíc řemesla a atrakce. Více na www.ústeckýpivnijarmark.cz.